Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Já ten rozhovor uvádím tím, že jste mezinárodně uznávaný skladatel, což tedy podporuji tvrzením, že váš muzikál Hamlet se hraje v Japonsku a v Koreji, a to s velkým úspěchem. Kolik to tam vidělo lidí už? Máte představu? No, v té Koreji je to přes 600 tisíc, v Japonsku to bylo nějakých asi 80 tisíc jako lidí. Tam bylo zatím jenom jedno uvedení. Jenom pro kontext, kdybyste třeba řekl, kolik vidělo váš muzikál tady, aby jsme si udělali ten kontrastní obrázek o tom? No, dohromady ten Hamlet už udělal přes 1 200 000 nebo 1 300 000 diváků, což já si toho strašně vážím a mám z toho samozřejmě jako radost a současně jaksi velkou satisfakci, protože když jsem se do toho pustil, tak si všichni mysleli, že jsem blázen a všichni říkali, že prostě to nejde, to prostě Hamlet, to je tragédie. A já jsem tenkrát opravdu jako netušil, že se procházím opravdu jako po minovém poli, jo, protože Shakespeareův Hamlet je prostě ze všech těch dramatických jako Krafta nejposvátnější, abych tak řekl. Ten prostě vede v té hitparádě, v těch dostizích jako dramatických děl, prostě vede o několik stadionů za všema prostě ostatníma jako dramatickýma dílama. A takže tady ta divadelní jaksi veřejnost nesla jako velmi nelibě ze začátku. Jako co si to dovolujete? Vlastně? Že jim ten chlapík, co zpívá na ptáky, jsme krátký, jako šahá prostě na Hamleta tady, jako na výsostně intelektuální záležitost. No, jako já jsem fakt netušil v podstatě tenkrát, jako čeho jsem se dopustil. Nicméně jsem to dělal tak maximálně poctivě a s velkým respektem a úctou k tomu originálu a ty výsledky už současný, které jsou, tak jasně potvrzují v tom, že jsem měl teda štěstí a šťastnou ruku v tom. Já jsem si četl v Lidových novinách rozhovor s vaším synem, s Jonášem, který taky mluví o Hamletovi a říká tam, jak se mu hrozně líbí to stvárnění v korejštině. Taky se vám to líbí? No, to je totiž zajímavý, že Korejci jsou ze všech Asijců, jsou jako vedou v té pop music, takový tý, jako my, jako to, co se hraje, ten mainstream, co se hraje prostě v rádích, jo. Když přijdete do Koreje a posloucháte jen tak mimo děk, jako co se hraje v rádiu, tak vás vůbec nenapadne, že to je korejsky, to je prostě takový ten anglo-americký pop rock jako z toho střílu. A teprve, když se zaposloucháte, jako, tak najednou zjistíte, že to zpívají korejsky, jo. Ale jednak fantasticky zpívají, jednak se jim podařilo to teda obšlehnout a naučit se, jak se to dělá teda od těch amiků, Angličanů, jako mimořádně, a proto takzvaný K-pop, což je fenomén. To je, jaksi ten korejský pop je jaksi fenomén zejména na tom asijském trhu, takže třeba já jsem teďka měl v tom posledním nastudování Hamleta, jsem měl 4 jako hvězdy toho K-popu, se mi střídali na postu Hamleta. A to byli kluci, kteří jezdí prostě koncerty v Japonsku a v Číně a v Malajzii, v Indonésii, tam, kde jim nikdo nerozumí ani slovo, ale jsou tam strašně slavní. Jo. Takže to je jenom jako na vysvětlenou, že najednou tam přijedete a samozřejmě, že ta řeč je jako jiná, ale to provedení prostě, to jak s tím umějí zacházet a že to je takový to zpívání, na který my jsme zvyklí, tak to jakýkoliv nějaký takový rozdíly v tom pro nás nečekaný úplně zahladí. A když tam přijel poprvé, když jsem tam byl a dorazil tam za mnou Robert Johnson, což je americký režisér, se kterým jsem tu verzi toho Hamleta dělal tenkrát, tak jsme šli na zkoušku a já mu říkám, Roberte, když to skončilo ta zkouška, říkám, tak jako co tomu říkáš, jak ti to zní, jako on říká, čoče, to je úroveň, prostě to je jako na Broadway, ty jsou úplně fantastický ty lidi, to jsem vůbec nečekal, že to tady takhle bude vypadat a já říkám, ne, jak ti to zní, jako ten jazyk, a on říká,
Pro mě to připadá, že to je jako hodně podobný češtině. No. Takže jenom jako pro vaši informaci, pro americký ucho, zpívaná korejština je hodně podobná češtině. No ale že nedají jako. Že nedají, ale dají, mají všechny češe, prostě jako mají a mají dlouhý, krátký vokály, takže je to jako daleko zpěvnější jazyk, než já nevím, třeba němčina, když řeknu, nebo japonština. Japonština tam má jako striktně krátký vokály. A je to potom na tom jejich projevu, jak zpívají, tak je cítit, že prostě když se mají položit do nějakého legáta, prostě do nějakého dlouhého tónu, takže jim to není přirozený. Tak. Takže kdybyste porovnával Hamleta v korejštině a v japonštině, tak na uchu vám líp zní ta korejština. Jo. Pražské divadlo Hibernia hraje váš další muzikál, Jago. Ten nebude v žádném asijském jazyce. No už se na tom pracuje. Už se na tom dělá. už jsem byl osloven a už se na tom pracuje, už se pracuje na překladu. Ale právě ten Jago vzniknul tak, že my jsme letěli, tenkrát to byla třetí premiéra v Soulu Hamleta a s Robertem Johnsonem jsme letěli do Ameriky a někde prostě nad tím Pacifikem. Mi Robert povídá, hele, čoče, to by to tak jde s tím Shakespearem, nechtěl by si zkusit ještě něco? A já říkám, no tak, no a co by jako to mělo být? A on říká, no hele, já jsem teďka hrál, protože on ještě kromě toho, že režisér, jak je herec, taky, já jsem teďka hrál Otela s takovým zájezdovým představením s lidma jako z Broadway, New Yorkský a hrál jsem tam Jaga a strašně jsem si to užil a najednou jsem zjistil, že prostě kromě toho Verdiho se to prostě nějak jako nikdo nechopil. A to úplně jsem věděl, jak se to dá udělat. A já říkám, no víš, já mám s tím Otelem takový problém, jakože já vždycky vidím, když se řekne Otelo, tak vidím toho tlustýho tenora, prostě jak se v té divadelní šatně natírá tím kremem na boty a takhle, já to mám prostě takovou asociaci spojenou s tím. A tak jsme prostě vymýšleli po cestě, která byla dlouhá tím letadlem, tak jsme vymýšleli, jak to převyprávět, aby nás to bavilo a aby jsme tomu dali nějakou přidanou hodnotu. No. Takže to vyprávíme z pohledu Jaga, toho zloducha. A posunuli jsme to do současnosti, protože jsme zjistili, že ty vztahy a ty emoce, tak jak je Shakespeare vymyslel, prostě fungujou napříč tady historii lidstva minimálně posledních 10, možná 50 tisíc let. Protože opravdu jediné, co se za tu dobu vyvinulo, jsou technologie. Mm-hmm. Prostě. A jestli ty vojáci Otelovi, jako jestli se mlátějí pěstníma klínama nebo laserovýma puškama, jako to je úplně, to je jenom takový ten kolorit, jaksi, to je jenom ta forma toho vyprávění, ale ty vztahy, ty zůstávají, ty emoce, láska, nenávist, ambice, touha pomoci, žádlivost, ty zůstávají pořád stejný. V tom se lidstvo nevyvíjí. Když jsme mluvili o Jonášovi, o vašem synovi, tak on taky říká v tom rozhovoru pro Lidové noviny, že s vámi hrozně rád hraje na hudebních festivalech. Jaké to je vlastně pro vás hrát se svým synem? Zajímá mě, jestli to taťkovství jako dokážete potlačit, anebo i na tom pódiu, když spolu hrajete, tak je to pořád jako vaším viděním táta a syn? No v mém vidění, když s ním hraju, tak je to prostě famózní kytarista. On je úplně jako mimořádný kytarista. To je, jak si, kromě toho, že dělá nádherný ty komiksy a kreslí obrazy, který mě strašně baví, tak je opravdu fenomenální jako kytarista. Takže zahrát si s ním je jako velká výzva a pro mě to je taky jako důvod, proč jsem jako začal před nějakýma 5 lety jako daleko víc cvičit, než jsem cvičil a cvičím čím dál tím víc, protože bych ho rád dohnal, ale bojím se, že... Takže on je lepší kytarista než vy. Mm-hmm. Tak to vidíte, tak to slyšíte. Tak to teda slyším, no. No, když se ještě podíváme krátce na televizní zábavu, tak vy jste byl porotcem ve všech třech řadách, nebo kolik ještě bylo? Čtyřech už. Ta show se jmenuje Tvoje tvář má známý hlas. Je to tak. A bude další řada? 8. srpna máme první termín natáčení 5. řady, takže to je odpověď, ano, bude a se na to hrozně těším. Tahle ta poloha
porodcovská, nebo jak to nazvat, protože ono to asi není klasický porodcovství, protože člověk hodnotí kolegy často z branže, není to nějaký soutěžící, který přišel něco vyhrát z ulice. Tak jak vám to sedí tady ta poloha mediální? No je to těžký, no. U toho prvního dílu vždycky tam narazím na nějaký kolegy, s kterýma jsem spolupracoval, který jsem měl ve svých projektech třeba. A s většinou těch lidí se znám aspoň jako od vidění. A mám jaksi k jejich práci respekt a pořád to, teď přijde to hodnocení, že jo, teď vždycky překvapení, protože oni v tom prvním dílu je to vždycky to překvapení, že si říkáme, to není možný, jak to dokážou, a to jsem ani nevěděl, že ty umíš zpívat a tak a najednou bác ho tady. No a pak přijde to hodnocení, no. No a to mě zajímá, jestli si můžete lajznout třeba i nějakou kritiku, anebo jestli to vlastně není hodnocení, ale je to taková jako pochvala vlastně i v zásadě jako pozitivně míněná skoro vždycky. Jestli dáte někomu jeden bod, tak to teda jako můžete říct cokoliv, ale on to jako pochvalu nebere, to mi věřte. A to se buduje nějaké, ani nevím přesně. No na konci právě v tom hodnocení se rozdávají body od jedničky do osmičky. A ten rozdíl samozřejmě nikdy mezi těma soutěžícíma není jako takovej, jako mezi jedničkou třeba. Ten rozdíl, kdybych to já bodoval, tak by byl mezi, že bych začal od pětky do osmičky, dal bych nějaký půl body mezi nimi, já nevím, ale rozhodně to není, nikdy to není prostě jako dát ty první jeden, dva a tři body, jako ty nejmín, co se dávají, tak to se člověk musí jako zhluboka nadechnout a říct si, no tak to jenom hra, tak jdeme bodovat, no, ale jak jednoduchý to není. A na čem teď pracujete, co vás nejvíc baví teď v poslední době? Já teďka jednak jsem začal psát zase nový album, protože to, co se jmenovalo Na konci duhy, tak to už je dva roky venku a ukázalo se, že po mně teda chtějí nový písničky a potom pracujeme na, s mojí kapelou pracujeme na unplugged verzi nějakých takových best of koncertní a současně by měly na konci roku být nějaký dva koncerty se symfonickým orchestrem, takže na to teďka dáváme dohromady, aby to vypadalo, jak to má vypadat. A do toho samozřejmě jako každý rok, já prostě v létě pojedu ty open air, to začíná, myslím, první máme někdy už koncem dubna a to se jezdí až do začátku října, no a pak mě čeká tradiční jaksi vánoční tour, kde kromě mý kapely ještě přibírám Nostec kvartet a letos jich bude 25 koncertů, takže a já musím teda se přiznat k tomu, že ze všeho, co dělám, tak mě koncerty baví úplně nejvíc, takže se hrozně na tuhletu sezónu těším. Tak moc děkuju, že jste přišel do Impulzu a držím palce vám, Ester i Jonášovi. Mějte se hezky, naslyšenou. Děkuju, mějte se krásně.